Čau, dneska tady mám tak trošku special video, poněkud netradiční pro tento kanál. Nebudeme otvírat hokej ani fotbal, ale otvírat budeme úplně něco jiného, protože otvírat se dá ledacos. No, já vám pustím teď úlivek z jednoho z seriálu, no a vy z vás, kterým je třeba 30 let, 40 let, 50 let a veš. Tak jistě budete vědět, o co se jedná. No a kdo z vás je třeba mladší ročník, protože vím, že tento kanál má spoustu sledujících širokou škálu od těch nejmenších dětí až po chlapy 50. Tak vy z vás, který jste třeba mladší, tak máte takový tip, co můžete číst, co můžete sledovat. No a vy z vás, který už jste starší, tak můžete vzpomínat na své dětství společně se mnou. Já budu taky vzpomínat na své dětství. Na založení nové party, nebo na zápas o velký vonství. Nechcem založit žádnou novou partu, a o velký vonství taky nestojíme. To jste. Rychlí. Jo! To jsou svěráky a neruce. jak už bystřejší z vás asi i z názvu video možná rozpoznali, tak dneska budeme otvírat krabičku poslední záchrany. Bude to unboxing rychlejší šípů, nejsou to žádné kartičky, je to skutečně krabička poslední záchrany. Já jsem úplně náhodou asi CCA před týdnem na to narazil, že se něco takového prodává. No tak jsem říkal, tak to si musím objednat, přísahám Bohu, <laughs> že fakt jsem to ještě neotevřel, nevím co v tom je, jak takhle, takhle mi to přišlo, v takovémhle obalu a ani jsem na to nehrábnu, řekl jsem, že to natočím na video a podělím se o obsah té krabičky s vámi, možná vás to zajímá a třeba přemýšlíte, že si něco takového koupíte, podíváme se na to, co nám tady píšou. Krabička poslední záchrany nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit je hlaznití, zápalky, vás nebo něco na psaní. Díky rozmanitému obsahu se krabička stane povinnou výbavou každého trempa, skauta, táborníka či chataře, ale i běžného člověka. Obsah krabičky, tak ten si číst nebudeme, to se necháme překvapit a víc už toho tady asi nepíšou. Tady grafika, Martin na Marek Píza. No, aha, vyrobeno v Číně, to si dělají. Ne? Tak, tak teda to je dobrý. Tak co už víc by mělo být českýho, než rychlejší šípy, že jo, Jaroslav Foglar. Ty vole, ono je to vyrobený v Číně. No tak budeme dělat teda, že, že jsem to radši neviděl, protože to snad není možný, ty jo, že i plechový krabičky teda musí vyrábět v Číně a posílat to sem, plechový krabičky, rychlejší půl, to je teda mazec. Dobrý, tak tady vidíme vlajku <laughs> rychlejší půl. Víte co, já v mém dětství v podstatě internet ještě nebyl. Vy to máte asi většina sledujících tohle kanálu podobně. Internet nebyl, v televizi byla jednička, dvojka, potom začala nova. Takže těch možností, co sledovat jako dítě, bylo daleko méně, než je třeba v dnešní době. No a rychlý to je taková klasika, že jo. Já mám doma všechny ty komiksy, ještě po tátovi, prostě ty starý, já nevím, kdy to vycházelo, v 50. 60. letech možná. E, takže než přišly takový ty první, e, jak bych to řekl, první lásky, první big beaty, a než člověk začal zkoušet i další věci, no tak e, v podstatě dá se říct, že ty rychlý šípy, bylo to takový pěkný klukovský čtení, e, otázkou je, v dnešní době, jakou to třeba má u dnešních dětí ještě oblibu, nedělám si iluze, že už to bude velký, protože dneska je mnohem víc možností, jak prostě trávit volný čas. A měl vlastně buď, když jsem byl fakt malý, ty rychlý jsme to četli a různé takové knížky pro děti. K tomu se dostaneme za chvíli, potom samozřejmě jsem začal hrát fotbal a už to bylo taky mončem jiným. Jdem si otevřít tu krabičku, pak si můžeme povídat, vás určitě zajímá, co v tom je. Takže mě to zajímá taky, je to poněkud netradiční unboxing dneska, co to je tohle, <laughs> to je guma nebo? Tak tohle teda nevím, tady včelička. To dám zatím bokem, tady vidím sirky stylově udělaný s vlajkou klubu rychlých šípů. Tak sirky ty se vždycky hodí, co tady máme dál? To bude podpalovač zřejmě. Tak, tady máme sponku, spínací špendlík. Asi pamatuju, jako kluk jsme si hráli na rychlý šípy a tyhle krabičky podobně jsme si taky vyráběli. Pak je tady píšťalka. To je asi, kdybyste potřebovali píska nebo pomoc. Svíčka, jasně. Dokonce i světýlko. Svítí, nesvítí. Co to je? To otevřu. To by měla být nějaká malá baterka. A když vám pak dojde baterka, když se vám vybije, tak máte tu svíčku právě. <laughs> Co to? No tak baterka to je, akorát, že nesvítí teda. Tak to, chyba ve výbavě, budu to muset teda doplnit, doplnit tam baterky. Jo. Hm, tak baterka nesvítí, to budeme muset potom napravit, dvě gumičky jsou tady. Stavovací páska, někdo tomu říká binder, někdo tomu říká jináč. Každý, každý má proto svůj vlastní výraz. Pak je tady velká gumička, Provázek. No. E, asi na skále se s ním spouštět nebudete, <laughs> tak pevný zase není, ale pokud budete potřebovat něco přivázat, dobrý. Pak je tady tuška, kdybyste potřebovali si něco poznamenat. Jsou tady nahoře byly dva papíry, tak to máte si kam i napsat. Dokonce je tady i šití, knoflíčky. Ono si říkáte, že to se vám hodně nemůže, ale pokud máte kalhoty a rupne vám knuflík, nemáte pásek, no tak se to může i hodit. Pak je tady. Bude náplast. Dezinfekce, to bude dezinfekce, alkohol pet. Jasně, to bude takový potří dezinfekcí. Tohle je, řekl bych teda, na zalepení kola, když píchnete duši, jestli se teda nepletu, pak si s vámi přečteme ten obsah. No a pak jsou tady další, ještě menší, menší ten, spínací špendlík a malý sponky jsou tam. Co je tam dál, tohle jsou náplasti a tady máme příručku, tak to je šikovný. Krabička poslední záchrany, tvůj pomocník ve chvílích nouze, tady máme text od Jaroslava Foglara, to bychom si mohli přečíst. Často se vám na výpravě stane nějaká drobná nehoda, máte zvlhlé sirky, ztratíte niť a jehlu, schází vám parkoru na vlak, nebo vám dojde nápas v lékárničce. A tu vás zachrání krabička poslední záchrany, je docela maličká aby vám v batou nepřekážela a je z plechu, protože musí vydržet všechno mačkání, strkání a pohazování v napěchovaném ranci. KPZ v kostce, co v ní najdeš tušku, teda voděodolný papír, svíčku, co jsme našli, zápalky jsme našli, přírodní podpalovač jsme našli, provázek taky, kompresovanou utěrku. To je co? Kompresovaná utěrka. Tak to bude tohle. Aha, tak to je ta včerička, Tak už vím, co to je. Kompresovaná utěrka. Výborně. Svítilnu jsme našli, ale nesvítí. Jo, aha, pro provozní svítilnu vyndějte záslepku na vrchu baterie, takže očloubujete hlavu s diodou. Dobrý, tak to asi pak udělám. Píšťalku jsme našli. sterilní čtverec s dezinfekcí jsme našli. Šicí se do taky. Lepící pásku. To bude tedy tohle. Lepící páska. <laughs> Plastový pásek stáhne nalomené lomené vybavení a nahradí prasklou přesku. Plastový pásek. To je co? si tohle? Kancelářskou sponku jsme našli, zavírací špendlík, taky gumičku. Ty jsme taky našli zrcátko na vnitřní straně víčka, kromě úpravy vizáže se hodí i pro nouzové signály. Aha, tak my tady máme dokonce i zrcátko. No, a vodě odolnou nápas na drobné rány. Nouzové signály tady máme, co sebou na výpravu, vybavení lékarničky, důležitá čísla. Já si myslím, že tohle je moc fajn. 30 let zpátky bych to ocenil, kdybych něco takového dostal, to bych byl asi v sedmém nebi. Takže pokud se chystáte někam na výpravu do lesa, tak si můžete pořídit tady krabičku poslední záchrany. Nebudu vám říkat, kde jsem ji objednal, nebudu dělat reklamu tomu dotečnímu e-shopu, ale vy si ji můžete jí vytvořit i doma. Já jsem si to objednal hlavně z toho důvodu, že to je dělaný ve stylu rychlých šípů, že jo. A já se vrátím k tomu, o čem jsem mluvil, než jsem to začal otvírat, že vlastně rychlejší šípy byly nejenom moje dětství, ale i mých vrstevníků a Samozřejmě, dalších předchozích generací. Já si to tady jenom poskládám zase. Akorát tu svítilnu potom musím zprovoznit. A nevím teda v dnešní době, jak, jestli to ještě děti čtou nebo nečtou, protože, jak už jsem říkal, v dnešní době je mnohem větší vyž, vyžití a více možností, čemu se věnovat, samozřejmě, ať je to nemyslitelný ještě těch 30 let do byly v podstatě jenom dva televizní kanály, dneska jich je 40 na satelitu nebo 50, z toho jsou vyložené dětské programy, takže dnešní děti, přestože jsou podle mě stejný, jako jsme byli my a předcházející generace, tak v jádru jsou všichni, všechny děti stejný, tak už mají asi zřejmě mnohem víc možností, jak trávit svůj volný čas a hlavně i co číst a co sledovat. No, pokud třeba jako, jak bych to řekl, pokud chcete nějaký tip, co si pořídit k čerbě, nebo chcete opravdu si zaspomínat na jako své dětství, tak tady mám ještě jeden tip, to jsem si pořídil minulý rok, to na mě taky vyskočilo jako reklama a to je, takhle mi to leží už rok doma, ještě jsem se nedostal k tomu si to prolistovat pořádně, to jsou veškerý komiksy rychlejší šípů. Je to takhle v pevné vazbě, a já jsem si to pořídil, že jednou možná třeba, já nevím, tak větším klukově jedená, co zatím o to vůbec zájem nemá, teda menšímu jsou dva a půl, no tak uvidím, jestli ten třeba, až bude starší, o to bude zajímat, ale jsou tady veškerý komiksy od těch prvních černých jezdců, jak se seznámili, jak se dal dohromady ten klub rychlejší půl. No a tyhle všechny komiksy já jsem čer, když jsem byl malý, protože jsem je měl po tátovi. To byly ale takový prostě časopisy, bylo to, už je to, někde to mám doma ve sklepě ještě, ale je to v příšerném salátovém stavu. Tady to je nádherný, pevná vazba a jejich tady opravdu, podívejte se, to je jejich tady mraky. Já bych to mohl trošku zvednout tu kameru, ať, ať to vidíte takhle celý. Jsou to ty původní kresby, co nakreslil ten ilustrátor Jan Fischer a opravdu jsou tady veškerý ty komiksy, které vycházely v této formě, že jo, pak byl třeba záhada hlavolamu nebo stínadla se bouří, to byly takový podlouhlý, já nevím, jestli si to pamatuju, já, já to sebou nemám, protože to natáčím v krámu, ale doma to někdy mám, takový podlouhlý e, placetý knížečky, nebo jakoby, nebyla to pevná vazba, byly to jako volné listy, nebo volný svázané listy. A to byly taky komiksy, ty tady teda jsem nenašel, ty si myslím, že tady nejsou, ale jsou tady všechny ty komiksy, které vycházely v těch časopisech, nebo oni to byly takový časopisové knížky potom. No a na závěr je tady zajímavý povídání. Takže pokud jste buď fanoušci rychlejší půl, nevím kolik jich v dnešní době ještě je, třeba mezi dětmi, těžko říct, ale pokud si chcete zaspomínat to dětství, tady máte takový tip, co si třeba pořídit, já jsem si to koupil, leží mi to doma, jednou nastane čas, kdy si to všechno pročtu znova a <laughs> budu vzpomínat. Tak on Foglar, to byl autor, že jo, a už to asi přepnu zpátky, Foglar to byl autor, takový asi tady u nás druhý nebude a nikdy nebyl. De facto, on, jak bych to řekl, on v těch svých příbězích zároveň tam bylo i, všechno to bylo takový výchovný, když si to veme, jo. A on de facto naučil děti, učil k tomu, aby se chovali správně, jak mají, aby dělali vlastně dobro. Jo, dneska, když přijdete k dětem, nebo i v té době, kdy to vycházelo, kdy to bylo populární, tak když jste přišli za nějakým klukem nebo za nějakým dítětem a řekli mu, udělej něco dobrýho, třeba pomoct paní, no tak by vás poslal, nebo pak vás pošle někam. No ale když si tu knížku, třeba, já nevím, Hoši od Bobří řeky, nebo to vycházelo spoustu, dobrodružství zemi nikoho, já jsem to všechno čet. Když si to ale ty děti přečetli, že jo, nebo my jsme si to přečetli, no tak už měli nějaký reálný základ v té knížce, prostě viděli, že, někdo se tak chová, no a už to byl impuls pro to, aby se třeba taky tak chovali. Jo? Mělo to úplně jiný efekt, než když vy byste přišli za dítě téma a řekli mu, udělej něco dobrýho třeba, jo? tak vás pošle samozřejmě někam. A nedělám si iluze, že dřív ty děti byly lepší, třeba i ty předcházející generace, asi všichni byli takový, no ale když si to přečetli třeba v té knížce, tak už měli impuls k tomu dělat něco dobrýho. Ne všichni samozřejmě. <laughs> a to si myslím, že je takový největší přínos toho Jaroslava Foglera, že vlastně učil celý generace chlapců a i dívek samozřejmě k tomu chovat se slušně. Myslím si, že asi nemá žádného nástupce, který by v tom pokračoval. No a pokud vy třeba Máte doma děcka, tak zkuste jim to ukázat rychlejší, šipy třeba, třeba o to budu mít zájem. Nevím, jaké dnešní době, jestli, jestli ještě to má vůbec nějakou budoucnost, nějaký potenciál. Myslím si, že třeba i jo, samozřejmě už to nebude e, tak čtený jako v minulosti, nebude to ovlivňovat asi e, masy dětí jako dřív, ale... Myslím si, že příznivci se najdou těch rychlých šípů a vůbec všech těch jeho románů. Když to, on to napsal spoustu, tak se najdou i dneska. Já si pamatuju, že jsme měli klub, hráli jsme si taky na rychlejší šípy. Že jo? No, pak už to začalo, člověk byl starší, hrál jsem fotbal, že jo? No, tak byla tam parta. Pak jsme objevili, že taky existují nějaké holky, že jsou zábavy, no a už jsem taky nebyl úplně Mirek Dušín teda. No ale postupem času zase se už bych řekl, že sklidňuju. Alkohol nepiju, chovám se slušně. Jediný ještě, co potřebuji, tak se odnaučit kouřit a možná se mě zase bude měrek Dušín, jako když mi bylo těch 8, 9, 10, 11. <laughs> tak jo, tak dneska to bylo takový trošku netradiční video a příště už si zase otevřeme něco sportovního. Tak jo, mějte se fajn a zase někdy příště. Na viděnou a slyšenou. Čau, čau.